blata, široká zelená blata. Večer z nich stoupají mlhy chladným stříbřitým dechem a zahalují celý kraj. Je na nich smutno i v pravé poledne, ale nebývalo tomu tak vždycky. Dávno, před mnoha a mnoha lety. Všechno tu bývalo jináč. A jak jináč? Snad tu nerostly zelený háje. Kdyby jen to, Ondřej. Celý velký město tu prej za starých časů stálo i s kamenným královským hradem. A odkud pak to víte, ovčáku? Od svýho dědečka. A ten zas od svýho. A kam se to celé město najednou propadlo? To je právě ono. Celý se potopilo do blat. Se vším všudy. I s královským hradem. A co tak najednou? Prej se znelíbilo zlýmu kouzelníkovi a ten ho do blat zaklel. To jsou mi divné věci. Jsou, pan táto. A je možné nějak to město z blat vysvobodit? Tak to nevím. To mi už náš děda neříkal. Ale možná, že by to šlo. Všechny čáry zmizej, když se ví, jak na ně. Slyšel jste, táto? Slyšel, Ondřej. No a co tomu říkáte? Nic. Může bejt, nemusí bejt. Kdo ví? To horko mě nějak uspává. Mně taky, táto. Mně taky. Polední slunce rozžhavilo blata jako pec. Táta s Ondrou se posadili do chladivého stínu staré břízy a než se kdo nadál, oba usnuli. Kdo ví, o čem snil starý táta, ale k Ondrovi přišla krásná, zlatovlasá dívka, oblečená do nádherného modrého šatu. Krásná dívko, odkud přicházíš? Nikdy jsem tě v kraji neviděl. Přicházím z blízka i z daleka. Z ohnivého slunce i z nekonečné tmy. Nerozumím ti. A jak víš, že se jmenuji Ondřej? Vím všechno, Ondřej. Před chvílí se ptal, zda je možné vysvobodit město, které je v blatech zakleto. To je pravda. Ptal jsem se svýho táty, ale nic neví. A ty bys mi uměla poradit? Opravdu se chceš pokusit vysvobodit z prokletých blat mého královského otce, mé sestry, dvorní dámy, rytíře a všechny lidi ve městě? Ano, modrá princezno, řekni, co mám dělat. Budu se bít a vysvobodím město, i kdybych měl v boji položit svůj život. Bojovat nemusíš, Ondřej. Co tedy mám dělat? Budeš muset mlčet plných 7 let. Jen mlčet. A nesmím ti ani říct, jak jsi krásná. Jakmile vstoupíš do bran města, nesmí tvé rty opustit ani jediné slůvko. Jinak, Ondřej, jsme navždy ztraceni. No, ale to přece... Podívej se na blata. Vystupují z nich stříbrné páry. Dívej se dál. Blata se rozvírají. Objevily se zlaté věže. Vidím střechy domů a hrad. Je bílý jako alabastr a jasný jako nebeské slunce. Zakleté město znovu žije, slyšíš, Ondřeji? Město žije. A teď pojď za mým otcem. Pojď rychle a nezapomeň ani slůvko. Kupte si brokát. Rajky z flanderské země. Ke mně, všichni ke mně, ochutnejte mé hrozny. Kupte si plátno bílé, jako padlý sníh. Ochutnejte mé víno, sladké, voňavé, lahodné. Ke mně, všichni ke mně. Pojď, Ondřej, rychle pojď.
Přichází král! Můj královský tatínku, to je Ondřej z Blat. Aha, tak to je ten mládenec, který chce vysvobodit z Blat naše království? Ano, ano, tatínku. A ví, že musí mlčet 7 let? Ví, můj královský tatínku. A díky. Ondřeji, díky. Moji milí, po dlouhých letech uvidělo zase naše město zlaté slunce. V zahradách zavoněly růže. Vlahý vítr vstoupil až do královských komnat. A pro tuto krásnou chvíli chci, aby se celé naše město bavilo. Páni rytíři, ať se zaleskne vaše brnění a chocholi na vašich přilbicích, ať zavlají na turnajovém poli. O zlatou královskou růži budou bojovat rytíři Jindřich s rytířem ze Stříbrných hor. Bojujte o zlatou růži našeho krále. Líbí se ti rytířský souboj, Ondřej? Líbí? Nebo nelíbí? Já ti nerozumím. Co chceš svým pohledem říci? Už začínám rozumět. Chtěl bys být se mnou sám? Půjdeme tedy na hradby a budeme se dívat na západ slunce. Chceš? Kouzelník, který město zaklel, se velmi rozlobil, když viděl oslavy v královském městě. A ještě větší zlost měl, že Ondřej dovede mlčet. Přemýšlel, co dělat. Radil se s bludičkami na blatech a listoval ve starých čarodějných knihách. Chtěl, aby Ondřej promluvil, alespoň jediné slovíčko. Konečně se rozhodl. Vzal na sebe podobu cizokrajné princezny, z netopírů udělal rytíře a rozjel se do královského hradu. Princezna z dalekých zemí čeká se svou družinou před branami města. Spustte padací most a uvítejte hosty, jak se sluší a patří. Tatínku. Copak, dceruško, všechno je v nejlepším pořádku. Dny ubíhají a přijde čas, kdy bude moci Ondřej zase promluvit. Pak už se nebudeme muset bát nikoho a ničeho. Já vím, uklidni ale tatínku. Se. Běž se třeba projít do zahrad. Už tam zase zpívají fontány a slavíci a... Jak si přeješ, tatínku. Princezna z dalekých krajů přichází. Vítej, princezno, vítej na našem hradě. Díky, vznešený králi, za přijetí. Smím doufat, že mě a mým rytířům nabídneš na několik dní přístřeší? Čeká nás daleká cesta. Můj hrad je tvým hradem. Mé komnaty jsou tvými komnatami a mé zahrady tvými zahradami. A když dovolíš, uspořádám dnes na tvou počest slavnostní večeři. Díky, drahý králi. Díky. Máš podivného kavalíra, modrá princezno. Nemluví, stojí opodál a jen se dívá. Ondřej je už takový mlčenlivý. Ani ti neříká, jak jsi krásná, modrá princezno? Jednou mi to řekl, ale to už je dávno. Dávno? Mě by to musel říkat pořád, každý den nejméně 100krát. Dovolíš, abych tvého kavalíra vyzvala k tanci? Je-li to vaše přání? Jak se ti se mnou tančí, kavalíre? Tvé oči říkají, že jsi spokojen. Líbím se ti, kavalíre? Líbím se ti víc než modrá princezna? Mnohem víc. Mnohem víc. Tak řekni něco. Řekni, že moje oči hoří ohni léta. Řekni, že můj hlas zní jako teskná flétna.
Řekni, kavalíre. Jen se díváš a ve tváři máš strach. Proč se bojíš? Neublížím ti. Ty mi nevěříš? Díváš se zoufale kolem. Pojď. Pojď, půjdeme do královských zahrad. Zpívají tam slavíci. Pojď. Naučím tě hovořit o mé kráse. Ondřeji! Po zoufalém výkřiku princezny se Ondřej probral z omámení. Cizokrajná princezna se zamračila a oknem královského zámku vylétlo hejno netopíru. Čaroděj tentokrát prohrál, ale nevzdal se a počase na sebe vzal novou podobu a vydal se znovu do královského zámku. Princezno modrá, polibku nebe, přišel jsem zdálek, chci vidět tebe. Princezno modrá, sne můj tesknící, slyším, že voláš mne, jak slunce denici. Tatínku, kdo to stojí pod okny zámku a říká verše? Přišel potulný básník, můj králi. Chce oslavit vás, princeznu i celé naše město. Nepouštěj ho, tatínku, ať si jde, odkud přišel, bojím se. Snad by ses nebála básníka, dceruško. Tatínku. Já mám rád verše, mám rád básníky a jejich zpěvy doprovázené na loutnu. Ať jde dál. Jak poroučíte, pane králi? Padající hvězdy usedly do tvých temných řas a ozářily modrý jas tvých očí, modrá princezno. A jako plamínky se rozzářily ty hvězdy putující z dály. Bojím se tvých veršů, básníku. Nelíbí se ti, modrá princezno? Jsou krásné, ale jde z nich strach. Proč jsi sem přišel, básníku? Slyšel jsem, jak si o tvé kráse vypráví bláhový vítr. Slyšel jsem, jak si o tvé kráse povídají padající hvězdy, modrá princezno. Mlč, básníku, prosím tě, už nic neříkej. Odejdi z našeho hradu. Ne, modrá princezno, nemohu odejít. Ten mladý rytíř je tvůj nápadník. Ondřej z Blat, ano. Jak divné jméno, Ondřej z Blat. A není na něm vůbec nic divného. Máš zvláštního nápadníka. Je němý, anebo neumí mluvit? Nechce mluvit a je to tak pro nás lepší. Pak ti ale nemůže říkat krásné verše. Nemůže oslavovat tvou krásu. Pojď, Ondřeji, naučím tě opěvat krásu modré princezny. Takhle už mluvila princezna čarodějnice. Taky chtěla, aby Ondřej promluvil a nás zase znovu pohltila hluboká blata. Odejdi, kouzelníku! Odejdi! I tentokrát všechno dobře dopadlo. Čas ubíhal. Blížil se poslední den Ondřejova mlčení. Všichni byli šťastní a král připravoval veselku s modrou princeznou. Jsi šťastná, dceruško moje? Jsem, tatínku, ani nevíš jak. Všechno mi připadá jako krásný sen. Já vím, dceruško, já vím. Všechny zvony budou vyzvánět. Uspořádáme rytířské turnaje a hodokvas pro celé město. A Ondřej zase promluví. Co pak mi asi hezkého řekne? Musíme představit Ondřeje ve městě všem lidem. Tatínku, počkejme až po svatbě. Ale dcerunko, lidé přece musí vědět, jakého budou mít příštího krále. Tatínku. Půjdeme na tržiště, do ulic, všude. Kupte plátno, kupte plátno, kupte brokát, kupte povijál. Ke mně. Lokte za grož tři, lokte za dva. Ochutnejte víno z mých vinohradů nejlahodnější. Kupujte lidi, kupujte, nebudete litovat. To víno je nektar ambrozie dohromady. To se tu dnes seběhlo lidí. Kramáři, kejklíři, komedianti. Podívej, dokonce medvědář s medvědem. No podívej se. Ondřeji, už jsi někdy viděl takové zvíře? Medvěd vypadal dobromyslně, jako by se usmíval. Kolébal se z boku na bok, až se dostal před Ondřeje. A tu se napřímil a hrozně zařval.
Ondřej se polékal a... Pomoc, táto! Promluvil jsi, Ondřej z Blat. Promluvil jsi? A já zvítězil. Já zvítězila? Zase pohltí město Blata. Černá, hluboká Blata. S městem je konec. S městem je konec. Probuďte se, slyšíte, táto? Co je? Žene se bouška? Kde je zakleté město? Jaké město? No přeci to, co vystoupilo z černých Blat. Ale chlapče... Král mi chtěl dát za ženu svoji dceru. Modrou princeznu, krásnou a něžnou. Kdybyste ji viděl, táto. Všechno mohlo být v pořádku, ale ten strašný medvěd... Lekl jsem se a vykřikl. Skoro 7 let vydržím mlčet a na poslední chvíli všechno pokazím. O jakých 7 letech mluvíš, Ondřeji? Dnes v poledne jsme si tu lehli do stínu. Všechno byl jen sen, Ondro. Všechno jsem viděl tak zblízka. Krále, modrou princeznu, celý město. Ale musíme si pospíšit, Ondřej. Podívej se na ty černý mraky. No, oblohu se dívej, ne na Blata. A na sen už nemyslí. Těžko zapomínal Ondřej na svůj sen. Dlouho chodil na Blata a volal modrou princeznu. Nikdo mu neodpovídal. Nekonečná, teskná a přece krásná Blata mlčela. Pak přišel podzim, vystoupily husté stříbřité mlhy a zahalili celý kraj. A teprve tehdy Ondřej pochopil, že svou modrou princeznu už nikdy neuvidí.